Ahoj, já jsem Maky, vítěz, dneska se u dobrodružňáku s Vendou. Čus. A minule jsme se tady strašně trápili. Jo. Tak dneska si dáme takovou menší oddechovku, když to tak řeknu. Takže se pustíme na krásnou bílou magii. To bude oddechovka. A já doufám, že jo. Takže první, co tady máme, tak si musíme udělat lexikon kytek. Což je úplně strašně jednoduchý. Lexikon? Jenom knihu a prostě nějaký strom. Nebo sapling, jakoby. Takže to uděláme, Vendu. Dobře, a mám až to uděláš, jestli chceš, můžu ti to ukázat? Jo, čučím tamhle, vidím něco, jdem se tam podívat. Já už jsem to udělal. Už to udělal, jo? Jak jsem sliboval, tak jsem provedl. Už jsem přišel na to, jak to funguje. Jo, je to v pohodě, mám oboje, mám dokonce i ten vodní kolo, mám i vzdušný kolo. Vzdušní, větrný, ano. A všechno je to napojený přes kabely, jak si můžeš všimnout, jo a jo. Jaký by to bylo nějaký napájení. A máme tady dokonce takovýhle jakový, no pozor na to. Ono to fakt dává elektřinu. To je prostě fakt aféra elektřina, no jak říkáš. Hustý, a fakt to tam dává, hustý. Jo, no má, tam máme baterku, která se nám plní elektřinou a asi tak. Ještě si můžeme vykraftit potom takový generátor, který je, už jsme něco potom jde ze spoda. Jo, to jsou ty debilní listy. Ještě můžeme vykraftit termodynamický generátor, který je v podstatě, jakoby, že získává energii jako z podzemí. Jako z tepla, víš, jakoby, jo. Ale na to jsem říkal, no to kašlu, to je hezčí. Si myslím, že zbytečný. Jo, tohle je hezčí. Jo, když tak mám botaniku. Oh, dobře. A tím pádem bys to asi měl taky někde odcvaknout, viď? Jo, hustý, oni se ti tam i překlikávají ty strany. No nic, já ti to dám. Jo, my teď koukám, my musíme získat nějaký kytky. Aha. Nějaký divný, budeme tady získat kytičky, které si nějaký taky nemáš. Podívat. Počkej, co si tady klejmneš? Kytka, teda knížka. Co jsi vzal, Vendo? Zatím vůbec nic. Metal blok? Já si myslím, že ho budeme používat asi. Metal. Já myslím metal blok. Mystic, jasně, budeme potřebovat 4 bílý mystic, 2 světle modrý a 2 tmavý. Světlý, myslím, že byli tam tím směrem. Jo. Myslím si, že jo. Já mám dojem, že jsem viděl modrý, tady tím mým zase směrem. Tak běž pro ty modrý, já jdu pro tamty. Já myslím, že i tam byli bílí. Jo, já se schválně půjdu kouknout, jako je možná, že tam nic nebude, ale vím, že... Jo, mám bílý, mám světle modrý. Jo? Jo. Tak a super. Tady já mám Angelin, Bramble, to taky není ono. A ještě teda tmavě modrý. Ale ty teda si nejsem jistá. Já se hned kouknu v rychlosti, co je toto rice seed, to je ten rýže. Tady jsou všude ty světle modrý. Světle modrá, tady je blue, to je blue orchid zase. Já chci tmavě. Pak tady je tmavě. Cinder bloom, to je nějaká ta ohnivá. Jo, tak to taky nechcem. A bramble zase, to taky nechcem, viď? Ne. Třeba tmavě modrou. Ty bramble mi dávají damage. Fakt? Jo. To mě ti líto. Cože? Modrá orchidie. A vidím modrou. Jo, máš jí? Jo, ta byla přímo hned u nás. A jenom jednu nebo víc? Mám dvě. Super. 4. Jich tady je víc. Paráda, já jsem našel jednu. Jo, pomohl jsem. Co si dáme? Máme tam dortík, pak tam je vlna oranžová a mushroom. Blok. Myslím, že ten mushroom blok asi nebude nějak extra potřeba, ale zatím bych to asi neklejmoval, uvidíme, třeba ho budeme potřebovat v kraftění. Dobře, tak jo, teďka potřebujeme barvy, což jenom rozkraftím ty kytky. Jo, ha, ty modrý už máme. To je takový jednoduché. Takže detekt, ano, paráda. Takové jednoduché, Vendo. A co je tam dále? Petal apotekary. Ježiš, já vím, co to je, to jak jo, to je tohle. Jo, to tak nesnáším. Je to oddechovka, jo? Jo, totální oddechovka, děkuji, Maky. Ej, to je dobrý, to máš jenom silikon, věci, tohle se zbavím, co jsem si teďka vykraftila. Myslím si, že s tím zase budeme kouzlit. Kde máte já ten petal obří nějaký podstavec vykraftit, Maky, jo? Jo. Máme marble? Máme marble, ale nevím... A kolik potřebujeme kopru? 5, já mám 4. Tak já dám...
jedu získat ten marble, jo? No raz, já hodím dva, zatím, v jakém stroji se dělají, já nemám jídlo. V jakém stroji se dělají ty pláty? Máš to tam napsaný. Dobře, Venda si udělal pomůcku a má to tam napsaný. Jo, já jdu získat teda ten marble, protože marblou potřebujeme fakt pláty hodně. Takže tam ho jdu sehnat. Dobře. Je. Magie vybuchuje. Ano. Ne, já jsem ti málem přepsala jednu tvoji tabulku. No, co? Neboj. To si myslím. Mám jich teda 5, co potřebujem dál. Jasně, block of iron a silicon plat, jasný. Těch bloků tam máme celkem dost, co jsem tak koukala, že z těch questů, jak jsme dělali vlastně minule, tak jsme jich dostali strašně moc. Jo. Tak ne, tak už jsem nějak. Hele, ale já to dostávám kobl, jakoby marblovej, takže já ho ještě budu muset vypálit, viď? No, je to možný. Teda aspoň já si teda myslím. Je to možné. Šup. Kolik toho má? Počkej, jakže se to dělá. Ježiš, mě se to dává, ale jo, do toho. Jo, to se dělá tímhle kladivem. Počkat, to kladivo máme. Jasný, tady. Tak já to vypálit. Jo, počkej, já to vlastně můžu dát do tý, do naší lepší tý vypalovačky. Ano, v jakým stroji? V tomhle zeleným se to dělá, jo. Teda zeleným, žlutým. Maky si plete pojmy. Zeleným, přesně žlutým. Přesně tak níž to musím dát. A nahoru jde blok. Tady, Pavard Furnenska už nám to krásně vypadne. Teď už jde na tobě vlastně jenom ten šizl. Blok šli. No já dělám marble, Maky. Já, ty děláš marble, dobře. Můžeme tam pocit, tam je spoustu bloků. Tam jich je strašně moc, no. Takže už čekám jenom na Vendu, který mu to trvá. A tak já za to nemůžu, to nejít tak rychlý. Ne, v pohodě, v klidu. Už nespěchej. Jich mám 10 a 12 jich potřebujeme asi. Spočítej to. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11, tak jich mám 14. Dobrý. Kecám 9. Tak si rozmysli. Ne, kecám 11. Tak ale už. Jak se tam dává? Jo, krása. Takhle? No, tak by to mělo být. Proč to nefunguje? Ne, máš to blbě. Jak to má? Jo. Jo, pardon. Tak tady máš knížku, aby ses nestratila. Sakra, s tím já neumím, jak je to v angličtině. Chceš to dát ven, nebo zatím to strčíme někam sem? Tak zatím můžeš jít tady. Dobře. Tak buď sem, anebo s tím hledat sem spíš. No, pozdě. Já ti dám pozdě. My tady máme living krok a yellow petal block. Oh. Beru yellow petal block, i když třeba to nebudeme vůbec používat, ale co kdyby. Chápu, teď potřebujeme nějaký floral cyan powder. Jasný, to potřebuješ takovou tu míchačku. Ano, a to jenom z nějaký tý mystical cyan petal. Ano, potřebujeme tý... kolik, dvě? Jo. Mám dvě. Dobře. Modrý. A z toho získáme floral powders. Kdy to mám? Quest, budeme mít, víš. No, ale já ho nemám. Ono to chtělo asi jinou kytku. Ono to chtělo Mystical Cyan Petal. Tak ta byla tam taky. Chápete to, když prostě máte quest nežív na jiný kytky a pak to chce jinou kytku? Au, jsem se teďka flákla do mikrofonu. Ještě se jednou fláky, Maky. Jo, ne. Jak ne? Žádný takový. Hezky, bum. Ačkat, ještě kde jsem je viděla, někde tady, myslím. Ty kytky máš všechny u sebe, co já to tady jo, hledám. Co, já už to tady mám totiž prochozený. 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 Kdybyste tady měli lidi nějaký ty cestičky, nebo kdybyste tady prostě čím víc jako chodíte, tak tím by se vám tady děli cestičky, tak Maky by tady měla normálně úplně, neměla by tady žádnou trávu. Ej. No, to je zase ošklivý, jo. Co tam máme dál, Vendo? Quest máme hotový? Ano. Super. A teďko musíme udělat floral fertilizer. Aha. Což je podle mě nějaký jako přírodní hnojivo. Já jsem tyhle včely nasrala, pardon. Já jsem je chtěla sebrat a oni na mě začali útočit a teďka na mě útočej furt. Potvory. Potřebuješ nějaký pigment, jakýkoliv pigment. Pigment? Aha. Jeden bone meal a jo, humus. Tohle. A humus máme, ne? Jo, ale my myslím potřebujeme barvivo. Myslím si snad, že ten humus by tam někde měl být. My potřebujeme barvivo, ale barvivo tady máme z těch, myslím, že těch červených kytek. Hele, humus tady je. Super. Já a barvivo by měl nějak jít sehnat. Mám barvivo možná.
Jo. Na, hop. Asi potřebuji jenom tři. Hele, teďka mám bordel. A počkej, Bone Meal ti se ženu, protože... Myslím si, že jsem ho tady dával do toho. Mám. Máš Bone Meal? Mm. Tak nemusím, já jsem právě šel do drtičky. Já líp svůj rajon než ty. No tak já jsem šel do drtičky, abych ti to udělal. Já jsem hodnej jako, jo. A to neříkám. A potřebuješ dva tyhle ty fertilizery. Mám tři. Z jednoho to udělá tři, takže super. Jo. Tak a potřebujeme buď teďka udělat Vine Ball, anebo Pure Daisy. Ne, Pure Daisy, to znám. Je to tvoje oblíbený. Jo. To nechám nikdy na tobě. Ne. Vine Ball, to potřebujeme, jo, to potřebujeme tyhle ty srajdy. Jdem na ně. Chceš udělat ten Vine Ball, tak já se dokouknu na tu Pure Daisy, jo? Dobře, já zatím, možná by ses mohl jít vyspat. Ježišmar, já už to tady vidím. Dobře, Mystical White Petal potřebujeme a tu získáme... Tol z Tol Mystical Flower. Tak ne, Vendo, nechoď spinkat. V pohodě. Ne, dobře. Mystical Flower získáme kde? Aha, Creeper. Dobře. Mám jich dostatek? Aha, já je nesebrala. Maki, kde získáme ten tu Mystical White Flower? Nevím. Prostě bílou kytku, mystickou bílou kytku potřebujeme. Nevím, já tady něco sbírám a nemám to vůbec. Tady to je. Aha, já už nemám zase plno. Já prostě potřebuji teď tu bílou kytku, no. Ježíš, já toho potřebuju ven do, třeba aby ses vyspal. No, já zrovna jdu nahoru. Na mě to tady utočí. Zabij to, vyspi se. Už spím. Vidíte, jak je ten člověk na mě ošklivý? Dále, už tu kytku vidím. Super. Na rohu. Je tam, jdu pro ní. Super. Já jsem se doma šel vyspat a prostě najednou tam vidím... A viděl jsi tam, jasně. Jo, prostě tam, jak to říct, na rohu oka. Kolik potřebuju? 9 jich mám, potřebuji jenom 9, že jo? Nevím čeho, ale. Těch lan. Co pak? Ona se mi zničila. Potřebuješ asi nůžky. Raz, dva, tři, ne, mám tři, dobrý. Dobře, a já zase nemám už jídlo. A mám bordel v inventáři. Oh. Mám jich 6. Dobrý, jdu to udělat. Potřebuji jenom jeden nebo víc? Už jsem se lekla. Já se musím tady zbavit věcí. Mám bordel lidi, vidíte to? To je příšerný. A kdy nemáš? Já ho nemám nikdy, na rozdíl od tebe. Pšt. Hele, jak to tam mám dát? Raz, dva, tři, čtyři? Třeba. Bude to dělat něco? Já nevím. To musíš zkusit a uvidíš. Já vůbec nevím, jak to zase funguje, tady tohle ten petal apothekary. Ale vždyť jsi s tím pracoval. Pracoval, ale před jakou dobou? Nedávno. Ale víš, jakože prostě jak to mám to jako do toho hodit, nebo víš takhle raz? No asi jo, nepotřebujeme tam ještě vodu. Aha. Můžeme to vyskočit, jo, halo? Jo, už tam je. Kvěčkem normálně. Dva, tři, čtyři. Uhu. Už si to vytvoří? A tady máš dva, jestli chceš. Dík. Jo, potřebuješ seedy, aha. Ty jsou tady. Klasický seedy. Tady, mám je. Jeden seed tam hoď k tomu a vytvoří se ta kytka. Ne, my potřebujeme dvě! Tak potřebuješ ještě ty... No, dvě, no. Já jdu sehnat ještě další dvě. Dobře, já se zatím... Napiju, teda najím. Hele, ale je to easy, boj, ty kytky jsou fakt tady doma na planinách. Celkem výjimečně jsme se zabydlili dobře, co si čeky tek, jinak to je úplně na houby. Jo. Ještě tam dám vodu. Nechápu, proč mám u sebe iron bary, už jsem je vyhodil. Ok, tak se mi hezky vrať a dej tam to. Hele, já ještě vezmu možná i víc. Jo? Prostě, ať je to jednodušší, ať to máme když tak doma všechno. Je. Maki, tu vodu mi tam hodíš, prosím? Dítě tam máš už. Aha. Šup. A semínka tam hodíme, raz, dva, tak. Oho, paráda. Ami. Tak tady máš kytku? Vážně? Vážně nás napadla jedna ta samá věc. Potřebuji jenom dvě? Jo, já si vezmu asi ten celý klon. Jo, jinak teďko teda budeme dělat Living Crock. Paráda, ale Living Wood. Je, to je tvoje oblíbený. Jo, to je nejlepší, co to může být. Jo. Počkat, jo, my potřebujeme tu kytku a vždycky stone block, co kecám. Living Crock uděláme tím, že...
pomocí Pure Daisy. Jo, my musíme dát stone. Pojď, Ben. A tu kitku dáme. Dej kitku, dáme... okolo ti dám stone a... Jo, přesně tak. Nejdřív dej ten stone. Počkej, a... kde seš? Já se ještě napapávám. A dej tam tu kitku, já jí dám okolo. Pane, nejdřív musí být to, ten stone, myslím. Ne, kitka se ti dělá okolo. Dej tam tu kitku doprostřed. Kitka se ti dělá okolo? Dej tam tu kitku. No, položí někam jinam. Jo, takhle to myslíš. Ježma, ty si to nepamatuješ vůbec? A jo, pamatuju. Počkej, ale teďka si nejsem jistá, jestli potřebujeme, je to jedno, jaký budeme mít dřevo? No má klasický oakwood, bych řekl. No, jo, oakwood nebo jungle. Jo, dobrý, to mám. Prostě to tam hoď. A Žmá, jo, to je hrozný, že si to nepamatuješ. Ale pamatuju. A to jsme dělali zrovna nedávno. Předělává se to už konečně, takže super. Tak chvilku si počkáme. Asi... A musíme to udělat ještě víckrát, vlastně ono to chce 16krát. Jo, přesně tak. Až takže ještě jednou. Budeme to tam muset dát, já tady dám marble do háje, takže... Okej. Okay. My si počkáme chvilku a vy to budete mít za chvilku vlastně. Vendo, máš ještě ty zbylých těch 8. Jo, super. Tady to máš. Máme to. A questík se nám udělal. Co si vezmeme? Tak si vezmeš ten... Wood a já rock? Dobře, beru wood. Super, co máme dál? Teď ti jaký hodím, vem si ho. Horror of the... Co? Jo, my potřebujeme ale mana pool. Ne. Ale my tam mana pool ještě nemáme, takže to nemusíme dělat ještě. No. Jo, můžeme dělat living wood, takovou tu a... Budem potřebovat barvy vo žlutý nebo bílý. Myslíš tu nevím, wand, co to je. Wand of the forest? Jo, já se kouknu, jestli tady nemáme žlutý. Nebo jestli by to šlo z těch modrých. Myslíš si, že to musí mít přesně žlutý a modrý? Hele, asi jo. Ale my žlutou nemáme. Hele, a můžeš si udělat prostě jakoukoliv, no. No já v to doufám. Tak to udělej z těch bílejch, ty bílý máme dost. No právě, počkej, tak jdu udělat, kolik jich potřebuju? Ten twig to máš z každého living woodu. Těch tyček. To je z toho living woodu to a to potřebuji jenom tři. Jo, dobrý, mám jednu. Potřebuju dvě nebo jenom jednu? Jednu stačí, ale budeme si přehazovat, ne? Jo, no paráda, děkuju. Já jsem hodná, viď? Jo, děkuji ti. A tady máš twig. Vážně potřebujeme kitku, ale to vytvoříme. Jo. Tuhle tu vytvoříme, tu už můžeme vytvořit pomocí z těch tmavě modrých a světle modrých. Mám akorát tam dám ještě vodu, ti tam hodím. Ano. Kvéčko, je to tam, a co teď? Ještě, ne, máš to tam špatně, musíš to dát v obráceně. A jak se toho mám zbavit? Jo, takhle. Tak nemám vodu, dojdi pro vodu. Jo. Ano, mami. Jdu pro vodu. Já to musím dát obráceně, jo. Že problém je, že já musím pro tu vodu dojít prostě, nebo nemáme tady někde ten zdroj? Vážně, ty seš odsaz, vždyť to máš hned vedle baráku. No ale... Jako tady je voda, jo? No. Aha, musím to předělat. Jima, ty seš odsaz. Takže mám dávat první tmavě modrou. Jo, musíš no, tmavě světle, Nebo ne? Ne. Tak počkej, jak to teda se dělá? Tam jsou dvě tmavý. Tmavá, světlá. Běž pro vodu. Jo, už jdu zase, mami. A i to se mi začíná líbit. Ven, dojdi pro vodu. Ne! Nevadím. Takže tmavá, světlá. Fungovat by to mělo, ale nefunguje. Ale proč ne? Zkus tam hodit zase seed do toho. Mám to zkusit, jo. No. Ne. Nic nedělá, jo. Ani ho nechce. Ale přitom to je dobře, ne? No je to dobře, no. A máme i dobře ty barviva. Jo, máme. Mystic Blue. Ne, my nemá... Jo, je to špatně, dej tam tu vodu, já mám blbý barviva. Aha. Já potřebuju to druhý barvivo. Ono jak je to podobný, jo, ono jak je to podobný, tak je to úplně takový naprd. Už to bude dobře, Slibuješ? Budu v to doufat. A kádej to sem.
Děkuji ti. Vážně, že to tak vadilo? Jo, vadilo. Dobře. Oh, CD? Ano, hned. Oh. Oh. Paráda. Máme teda tady toto, jo. Což by mělo vytvářet... Manapool. To už vytváří manu. By the way. My budeme muset udělat redstoneový silikon. Co? Hmm. Redstoneový silikon? Aha. Infused, co to zase je? Co si to zase pro nás vymysleli? Red silicon comp. Kolik jich potřebujeme? 3. Dobře. Takže silikon plus redstone. Aha, já mám silikon, jestli chceš já u sebe. Já už mám. A dám je zase vypálit. Jo. Tak tady je to tý infuzovaný, no. To je rychlejší. Už jsem dala silikon, uklidím. Pak potřebujeme co? Briky, ty jsou tady. Potřebujeme 2 a pak už potřebujeme jenom to dřevo. Že? Kámen. Jaký kámen? Ne dřevo, kámen potřebujeme. Jo, sorry. No, prostě to jsem myslel. Kámen a dřevo je něco jiného. Počkej, teďka si nejsem jistá, jak to tam bylo. Jo, dole to je. Dobře. Šup, tady máš 3 a... Paráda. Super. Pojď to hodit ven. Dobře, to už potřebuje víc prostoru. Ano, na tohle to fakt budeme potřebovat víc prostoru, no. No jo, napapej se. Tak, kam to dáme? Nevím, jdu si klejmnout, co budem dělat. Oh, mana star. Oh. A no a pozor, mana spreader máme tam dát. Sakra, jak já tohoto nesnáším, boha, tohoto fakt nemám. Jaký pozor. Jdu spát. Jako, tohleto fakt s tou manou já tak nesnáším. Minule, jak jsme to dělali v Venmaki Craftu, to bylo tak strašný. Jo, vlastně tam jsme to dělali. Jo. Fakt, je hustý. Maki, pomoc! Jo, za chvilku. Jsem se ti vyspinkala. Kout. Do růžova. On skáče? Co? Skáče. Jo, Skeleton skákal jak Magor. No, je naby. Dobrý, tak hele, dáš tam tu kytku k tomu možná? Možná začne vytvářet právě tu manu. Tu modrou? Ano. Joha, já jsem ji uklidila. Je. Věc, kterou potřebujete k tomu, abyste měli manu, ale Maki to uklidí. Ale stane se, jo. Podle mě to dej vedle toho. Úplně? Vedle toho, úplně. Dobře. A nic. Jo, to potřebuješ udělat ty. Jako... asi? Ne, my potřebujeme ten spreader, aby to právě dávalo do tohodle. Takže potřebujeme teda vytvořit... Jo. Mana spreader. Jo. Living wood potřebujeme ho jak sviň. Gold plátu a silicon plátu máme habaděj, to je v pohodě. Bricky ty máme sa taky a lime laser lens. No jenže, kde sebrat zelený barvivo? Tmavý s boumílem. Jo, to by možná fungovalo. Počkej, ještě kde bylo to tmavý? Nevíš, kam jsme ho dávali? Vypálíš kaktus a čus? No to jo, jenže já jsem ho už tady někde měla vypálený. Aha, no tak já ještě se vedu kaktus, abys to měla. Hej, co to tady je? A právě, že nevím, kam jsem ho strčila. No, hej, já už budu brát ten kaktus. Dobře. Jdu ti ho vypálit do naší redstoneový pece. Fakt, nevím. Nebo naší lepší, rychlé pece. Dobře, tak já vezmu boumíl. Tak, no dobrý, hele, mám ho. Mám to hotový už. Já taky. Co? Já jsem ho našla. Tak ty chceš... Vídat, já se tady o něco snažím a ona mi to takhle všechno kazí, to je strašný. Ale to já nemůžu. Ne? Ne, co budem potřebovat dál? Jo, no, hodně toho iron. Dřeva. Kolik máš toho dřeva? Dřeva? Living woodu, no. Ježišmarja, že ho najdu. Jo, 14. Potřebujeme 17. Potřebujeme 17. Takže budeš muset nějaký ještě předělat. Jo. Tady já dám ten marble zpátky teda. Kaktus green, který jsem ti teda tak udělal, tak dám taky sem. Ježíš, pardon. Teďka úplně takový napad, že fakt mám úplně plný inventář. Pavouky tady?
Jen tak pro srandu králíku. Jo. Jo. Já budu muset udělat, máme tady sklo, potřebuji iron, bych udělala kuličko. Iron. Teďka lidi, tyjo, mám příšerný inventář. A kdy ne? Hej! Počkej, proč to nejde? Tak znáte to lidi, rejpnout si musím. Hej, ono to nejde. Co nejde? Co děláš? No kolečko chci udělat. Jaký kolečko? To zelený, ne? No, 4 irony a lime stained glass pane. Tak já ještě obervím, no. Jo, ono to nejde. Jak se dělá tohle sklo? Hoď mi to, abyš udělal dřevo. Teď to dřevo se už dělá. Aha, to jsem třeba nevěděl. Maky na to přijde, já jí věřím. Já se tím nejsem jistá. Já fakt nevím. Tak stačí, když mi to hodíš. A co chceš hodit? Tam máš barvivo. Tak uvidíme. Jo, ty jsi mi to už sebral? No já jsem, myslel, že už ho tam dáš rovnou. Aha, sorry, nemám jídlo. Ježiš, a co s tím jídlo? Přebiju se napapat, já nevím, dneska mi to nějak ubírá rychle. Maki furt jenom by žrala. Goldový platy potřebujem. Jaký? Goldový mám. Já beru silikon. Ok. A jo, silikon a briky. Briky tam dám. Jo, ty briky tam hoď. Bych neřekla, že do tohleto se budou potřebovat briky. To ono. Tak tady máš prostě customizovaný všechny craftingy, no. No jasný, ale i tak prostě. Jo. Takový to řekneš si, co? Briky? Tak jo, hoď to tam. Jinak, tady koukám, že máme udělat teda 3x3 infinite water source for the hydrogeas to use as their source of water. Hej, nemáme už mana steel. To asi nemáme co? Mana steel nemáme, ten se právě bude potom mana dělat. Mana diamant. Hustý. No, to se všechno Maki bude Pardon. Dělat. Právě pomocí toho spreadru a to se bude dělat na tom mana poolu. No jasný. A to je úplně přesně to, co nesnáším. A hele! Už to položíš? Vidíš, koukni tam do questu. Když uděláš mana diamond, tak budeš moci do toho Twilight Forestu, do kterého jsi chtěla. Jo. Pardon. No ale právě, já bych to položil, jenom že musíme si ještě udělat něco s tím hydrogeasem. A to konkrétně to, že máme prý udělat 3x3 infinite water source. No, v češtině mi to řekni. 3x3 nekonečný zdroj vody. Nemám bucket, nemůžu ti ho udělat. Máš. A kam ho chceš udělat? Tady někde ho udělej. U mě. Tady prostě 3x3 udělej nekonečný zdroj. A právě... Aha, Maki dala to inteligentně. No, nedala jsem ho inteligentně, ona tam je díra, takže chápu, ale stačí, když to položíš někam sem, jo? Prostě nic víc nepotřebuješ. Třeba takhle, raz, dva, tři. Jsem dělal blbě, pardon. Takhle. A do toho dadej vodu. No, tak já jsem stejně potřebovala to někam dát. Dobře. No, do tohohle dáme tu kytku, nebo do tohohle. Vedle toho dáme kytku. A ta kytka v podstatě bude brát právě z té vody. Hele, vidíš to? Už má září ta kytka trošičku. Jo, vidím. No a vedle toho dáme ten spreader. Ano. Který musíš napojíme... Musíš na to natočit. Tak, napojil jsem to na ten spreader. Ano. A ten spreader na mana pool. A mana pool by se nám měl teď momentálně teda naplňovat. Ano. Tou a nedělá manou. Nic. Jo, hele, už tam je trošičku, vidíš to? A je to bylo nějaký rychlý. Já se jaký říkám. Možná to je nějaký... Vylepšený. Jo, je to možný, že to je vylepšený jako tady v tomhle modpacku, aby to bylo trošičku jednodušší. Ale možná nikdo nikdy neví. Copper tank. No, a my v podstatě už jakoby jednoduše jenom teďko stačí, když počkáme, než se nám to teda naplní teda tou manou. A můžeme teda dělat ten mana diamant, mana steel, jasný. Prostě cokoliv chceme. Takže... Nechoď sem. Teďko už v podstatě stačí jenom, když počkáme, no. Cože? Nic. Že mám jít za tebou? Ne! Jsi to tam zničila! Stává se, ticho. Ty seš tele.
Dobrý. No vidíš, už je to opravený. No já jsem ti pomohl. Ne. No jo. Ne. Kdybych nepomohl, tak tady by to bylo celý zničený. A víš, co mě napadlo? No. Jak já vlastně mám ty boumíly, no. Takový ty barevný, takže když to položíš, tak z toho máš kytky. Aha. Což my ty kytky, že ho potřebujem. A třeba tady budeme mít nějaký, který potřebujeme. Dobře. No, myslím si, že Máky asi to dneska budeme muset už ukončit, protože... Asi jo. Prostě tý money teďko potřebujeme fakt strašně moc. A já už tam mám inventář. Takže do příště asi doděláme manu, viď? Jo, stopro. Lidi, doufám, že se vám to líbilo. Ano. Já vždycky čekám na nějakou odpověď a ven vždycky po 3 sekundách, ano. Ano, přesně tak, ano. No ano. Nic, mějte si krásně a uvidím se dalšího videa, který bude u Vendy v pondělí. Takže čus. Ano, čus.